Ahoj, já jsem Kuba a zdravím vás z Port-au-Prince, hlavního města Haiti. Já se jmenuji Lenka, jsem lékařkou ve Svazijsku. Ahoj, já jsem Almíra, pozdravuji vás z Jemenu. Přejeme vám veselé Vánoce a dobrý vstup do nového roku. U vás je zima, my tu prožíváme na jižní polokouli horké léto a proto bych vám chtěla přinést trošku toho tepla i do vašich domovů, abyste prožili hodně pokoje a radosti. Želáme vám Vianoce plné kľudu, pokoja a nádeje. Blíží se konec roku a my bychom vám chtěli za Lékaře bez hranic moc poděkovat za veškerou podporu. A lidem, kteří Vánoce nemůžou trávit u svátečního stolu, ale v nemocnici, v uprchlickém táboře nebo obklopení konfliktem, jste dali ten největší dárek. Naději a šanci na zdraví. Ďakujeme, že pomáhate s nami nielen počas sviatkov, ale počas celého roka. A díky vám můžeme přinášet radost a pokoj i do domovu našich pacientů. Děkujeme.